Čakry. Slovo čakra pochází ze sanskrtu a znamená kruh, disk nebo kolo. Čakry jsou nazývány rovněž lotosy. Lotosové květy jsou v Indii posvátné, vyrůstají z bahna a tím symbolizují vývojovou cestu od primitivní bytosti po plně rozvinuté vědomí. Čakry se obdobně jako lotosové květy otevírají a zavírají, umírají nebo kvetou. Závisí to na vnitřním stavu vědomí. Čakry označujeme i jako energetická centra pro příjem, střebávání a přenos energie, protože vysílají energii ze středu našeho těla ven a současně střebávají energii z vnějšku do našeho středu. Existuje 7 hlavních čaker, které si můžeme představit jako vířící kola energie podél páteře, od její spodní části, čili od kostrče, až po temeno hlavy. Základní popis čaker najdete v sekci brány. Těch 7 základních čaker tvoří vertikální sloupec zvaný sušumna. O tom jsme již mluvili ve videu o energetickém systému. Můžeme si to představit jako dálnici, po které se energie z univerza rozváží do fyzických i mentálních oblastí našeho těla. A čakry jsou jako odpočívadla podél té dálnice. A na každém tom odpočívadle se odehrává vlastně něco jiného. Obrazně řečeno, jako kdyby každé to odpočívadlo bylo takový výrobní závod, který vyrábí jiný produkt. Každá ze 7 čaker je propojená na fyzické úrovni našeho těla s nervovými uzlinami a žlázami endokrinního systému a také je propojena s určitými tématy našeho psychického a duchovního stavu. Čakry mohou být otevřené nebo zavřené, nadměrné nebo nedostatečné, nebo cokoliv mezi tím. Obsah čaker z velké části tvoří naše každodenní opakující se jednání, na které má velký vliv to, co si odnášíme ze svého dětství, od svých rodičů, z prostředí, ve kterém jsme vyrůstali, ale i v tom, ve kterém se nyní dále pohybujeme, naše fyzické tělo a také to, co si neseme ze svých minulých životů. Správné fungování celého systému vyžaduje, aby čakry zůstaly otevřené a v rovnováze. Vlivem stresu, strachu, napětí, negativních vlivů z okolí člověka dochází k energetické nerovnováze nebo i k blokaci čakry, nebo i několik čaker, což znamená, že životní energie nemůže volně proudit a projeví se to pak potížemi v dané oblasti. Jako příklad se uvádí vana nebo umývadlo. Pokud v odtoku je hodně vlasu, špíny, tak se ten odtok zastaví, voda stagnuje a časem se v ní tvoří bakterie a plísně. Takže je potřeba čistit a udržovat čistý odtok vody. Voda je elementem druhé čakry, to jsou vztahy, emoce, ženskost, sexualita, kreativita. Takže pokud ta voda volně neplyne a jsou tam ty nánosy těch vlasů a té špíny, to znamená různé ty bolestivé situace, které jsme prožívali v období, kdy se rozvíjí druhá čakra, to znamená od těch 7 do 14 let, tak v těchto oblastech můžeme mít určité potíže. Různé životní situace, kterými si procházíme již od svého narození, se nám zapisují do našeho energetického pole, kde vytvářejí určité limity. A i když si mnohé z nich nemusíme pamatovat na vědomé úrovni, máme je zapsané ve svém podvědomí. V paměti máme obsaženy všechny naše prožité záznamy a navíc v chronologickém sledu, tak jak se udály. To ale neznamená, že si všechno uvědomujeme.
Uvádí se, že ve vědomé paměti máme pouze cirka 10 až 20 % toho, co jsme prožili. A těch zbývajících, cirka 80 až 90 % je uloženo v našem podvědomí. To je právě ta obrovská moc nad naším chováním a jednáním, které si neumíme vysvětlit a které mnohdy i nás samotných může překvapit. Na tomto naprosto jednoduchém nákresu vidíte obrazně tu vědomou a nevědomou část a mezi nimi je filtr. V praxi to znamená, že vědomí, čili vědomá paměť, je režim, ve kterém běžně fungujeme, přemýšlíme, učíme se, konáme, děláme racionální a logické rozhodnutí. A jak jsem již uváděla výše, dle toho procentuálního rozdělení je to ale ta část, která rozhodně neřídí vše a spoustu věcí proto nemůžeme vědomě ovlivnit. Podvědomí je zase ta část, do které my se vlastně vědomě nedostaneme. Můžeme se tam dostat s použitím určité techniky a to je právě ten filtr, který je mezi vědomím a podvědomím, tak my na ten filtr těmi různými technikami, což jsou například cvičení, meditace a různé ty techniky toho osobnostního rozvoje, tlačíme na ten filtr, abychom právě z toho podvědomí umožnili prosáknout nějaké ty informace do toho vědomí. Čili ten filtr, to je taková membrána. My ji můžeme popsat jako houbu, na kterou právě když zatlačíme, tak něco z toho podvědomí prosákne do toho vědomí. Čili může to být nějaký pocit, myšlenka, asociace. V zájmu našeho přežití totiž to a zvládnutí i těch nejtěžších a nejbolestivějších situací, naše paměť vytěsňuje tyto nepříjemné vzpomínky, traumata, strachy, úzkosti, fobie a bolesti právě do podvědomí, které ovlivňuje pak naše cíle, záměry, chování, reakce. Staré podvědomé programy, které vznikly během našeho dětství, nám tak výrazným způsobem zasahují a ovlivňují současný život. I obraz sebe sama se odvíjí od toho, co máme nastaveno v našem podvědomí, jaký obraz sama sebe jsme si vytvořili v našem dětství na základě zpětné vazby od našeho okolí. A naše podvědomí nám pomáhá nadále budovat to, co si sami o sobě myslíme, že jsme. A to, co si uchováváme v sobě jako obraz nás samotných, je klíčem k tomu, jak a proč se nám v životě děje to, co se nám děje. A je dobré být si vědom této skutečnosti v případě, když chci v životě něco změnit, něco dosáhnout a ono to nejde a stále se točíme v nějakém kruhu, z kterého nemůžeme a neumíme vystoupit. Dobrá zpráva je, že právě je to možné. Je možné změnit staré vzorce chování a obraz sebe sama. A jednou z těch cest ke změně těch starých vzorců a k transformaci svého života je i práce s čakrami. Práce s čakrami znamená, že se můžeme zbavit právě těchto omezujících vzorců, bloků, myšlenek a navyklého chování. Je to cesta a způsob, jak vyčistit a nechat energie proudit bez různých omezení. Skrze léčení čakr se učíme také převzít odpovědnost za svůj život a harmonizovat tak všechny aspekty svého těla, mysle a duše. Co je dlužno ale k tomu říct, že čištění a harmonizace čaker to není jednorázová činnost, že teď si něco pročistím a už budu mít pokoj.
Je to zvolit si novou životní cestu, vlastně nový životní styl, který předpokládá změnit i určité své návyky, zvyky, své názory, postoje, ale i své každodenní chování. Jako příklad uvedu, když někdo chce zhubnout, dejme tomu 25 kilo, tak je určitě dobré předně upravit stravu a začít se více hýbat, což znamená změnit určité zvyky, myšlení, naučit se nějaké nové recepty na vaření, hlídat si potraviny, co jíme, změnit své každodenní činnosti, hlídat si čas, kdy jíme. Bude potřeba přidat nějaké to cvičení do toho denního rozvrhu. Ale to důležité je, že když zhubnu, tak zase si budu muset přizpůsobit ten jídelníček a pohyb a tu svoji hlavu a v tomto budu muset vlastně dál pokračovat. A řeknu, pokud si chci udržet tu váhu, tak celoživotně. Abych si to právě udržela, protože v momentě, kdy se vrátím do starého způsobu stravování, pohybu a myšlení, tak s největší pravděpodobností na té váze mi tam přibude zpátky těch 25 kilo a v mnoha případech dochází právě k tomu jojo efektu, takže to znamená, že mnohdy je to i víc než těch 25 kilo. Proto je dobré si být vědom toho, co máme nebo nemáme, co chceme a co nechceme. A takže na začátku budeme pracovat právě s tímto.